Já jsem vám chtěla dneska natočit jedno takový kratoučký video, i s tou rýmou, aspoň z bezpečnosti domova. Budete potřebovat míč. Na začátek úplně krátký rozehřátí. Pojďte si protáhnout špičky. Otáčejte. Tlačte do špičky. Ven a dovnitř. Ven a dovnitř. Pojďte na druhý chodidlo. Potřebujeme se trošku protáhnout i tu klembu, prsty, ať nás při chůzi potom třeba nebolí nohy dlouhodobě, nebo si nějak narazíme víc kolena, protože budeme šetřit chodidla, které jsou v křeči. Pojďte se postavit na šířku podložky, mírně pokročte kolena, špičky jdou ven. Oblouky nahoru a zpátky dolů, pořádně, pečlivě, oběma pažema. Rozehřejeme si ramena, lopatky, ale i zadeček a stehna. Udělejte se ještě určitě několik opakování. Já chci to video udělat krátký pro vás, takže si to když tak potom přizpůsobte tomu, jak vám bude příjemný. Tak. Postavte se na šířku boků. Paže půjdou vzhůru, dozadu, za mě a do hlubokého předklonu. Úplně hluboko. Můžete mít pokrčená kolena ještě a bříško půjde na stehna. Úplně se na ty stehna položí. Budu ukazovat takhle z boku s Aníkou. Pomaličku nahoru, paže jdou vzhůru, chodidla jdou k sobě, palce k sobě, kotníky k sobě, kolena k sobě a sedám si do židle. Dáme tady krátkou výdrž na 4 dechy. Můžete si klidně vydechnout i pusou, pokud byste potřebovali. Pokud by se vám třeba motala hlava na začátek. Pevný těžiště v chodidlech. Když se podívám dolů, tak si skrz ta spojená kolena, tu mezírku, mám vidět hlavně palce. Tak, pojďte si vzít míč. Budeme se pomalečku otáčet ke straně a míč položíme dolů. Kočičko, co? Ty chceš se mnou? Tak já si místo míče vezmu mimínko. A dolů. Ty nohy, to znamená ty kolena, se mi pořád dívají před sebe. Pojďte ještě jednou. Šup. Tak. Pojďte dolů. Do pozice kočky, kterou už dobře známe. Kolena na šířku boků. Dlaně na šířku ramen. Natáhněte pravou nohu za sebe, zasekněte ji o špičku a jakoby se protáhněte dozadu lítko. Zatlačte na tu špičku, ne úplně moc na sílu, jemně. Protáhněte si krásně celou zadní část nohy. Pojďte i na druhou stranu. Soustřeďte se na svůj dech, tak aby se vrátil zpátky do klidu, aby byl pravidelný. Tak. Pravou paži vytáhněte do vzduchu a propleťte pod levou. Hlavu si položte někde v oblasti nad uchem. Pohled
brada jde směrem ke krku. Dolů. Levá paže míří ke krátké straně podložky nahoru. Hýždě ke členem, nevýjíždí do strany, zůstávají na prostředku. Protahuju si lopatkovou část ramena, krční páteř se taky protahuje. Ale protahuju si hrudník. Tak, pojďte zpátky. Pojďte zpátky na všechny 4. Levá paže míří vzhůru. Propleteme ji pod tou pravou. Zase si lehám hlavou někde v oblasti nad uchem. Nalámu si tam krk. Brda mi sjíždí mírně dolů. Pravou paži vytáhnu nad sebe. Zůstaňte si tady v té pozici, jak dlouho potřebujete. Tak, jak je vám příjemné. Hned zpátky. Protáhněte si ještě mírně ramena krouživými pohyby. Špičky jdou do podložky a vynesou mě nahoru. Pés hlavou dolů. Prošlápněte si chodidla. Zůstaňte si vždycky krátkou chvíli v tom protažení. Nesmí vás to samozřejmě příliš bolet, ale mělo by to být příjemné protažení té lítkové části, ale i achilovky chodidla. Chodidly si přejděte na začátek podložky, jděte do hlubokého předklonu, chyťte se za lokty a mírně se pohoupejte. Kolena jsou pokrčená, bříškem se opírám lehce o stehna. Pořádně se protáhněte, hlava visí volně dolů. Zakrývíte jím ze strany do stranu, ano, ano, ne, ne. Pomaličku se zvedněte do pozice hory. A srovnám se. Srovnám se, narovnám se, najdu svůj dech. Zatáhnu bříško dovnitř. Žebra zatáhnu dovnitř taky. Ramena jsou dole, lopatky zaparkuju dole a uprostřed. Nedávám je k sobě, netlačím je tam, dávám je uprostřed. Snažím se stát rovně, že to teďka není úplně tak moc vidět, protože mám volné oblečení. Vytáhnete paže. Vytáhneme paže. Paže vzhůru. Pohled směřujeme vzhůru. Nevytahuju ramena nahoru. A jdeme do hlubokého předklonu. Hlubokého předklonu. Rovný předklon. Dlaněmi jdou pod kolena nebo nad kolena. Záda jsou rovná. Rovnováhu držím na špičkách. Na přední straně chodidla. Super. Na ně míří do podložky, pojďte si zakročit, do prkna, rovnou do kliku dolů. Vytáhnu se, buď do kobry, pokud mě v kobře bolí záda, jedu si na předloktí do pozice sfingy. Tam je dovolí mírně od sebe roztáhnout víc nohy,
Nebudou mě tolik bolet spodní záda. I tak to funguje. Snažte se vytahovat ty záda, mít ta záda rovná. Buď ze svinky, anebo z kobry, přes kolena nebo přes špičky se dostaneme do psa hlavou dolů. Pravá paže mi míří na vnější kotník levé nohy. Budeme tady v krátké výdrži. Pojďte na druhou stranu. Levá paže míří spodem na vnější pravý kotník. Pojďte na kolena. A dosedu na zadeček. Kolena máme pokrčená přímo před sebou na šířku boků. Chodidla jsou pohodlně v podložce. Budeme teď kolena společně obě posílat v této pozici v sedě na levou stranu a potom na pravou. A zakončíme to takovým tanečním pohybem. Ukážu vám. Dlaně mám v podložce. Vytáčím kolena na levou stranu. Levá dlaň je pevně v podložce a já se vytáhnu. Opírám se vlastně o to spodní koleno a lítko a holeň a vytáhnu se dozadu. Protáhnu si úplně celou oblast bříška, hrudi, přes rameno a paži dozadu. Takový oblouk dozadu. Zakloním mírně hlavu a sednu si do toho zpátky. A to stejné uděláme na druhou stranu. Koleno na stranu. Zadní dlaň. Mě vytáhnu nahoru. Pevný bříško, drží mi to bříško, drží mi to i bok. Ten spodní bok mi to drží, držím se ve vzduchu, vytlačuju se pravou paží nahoru, nahoru. A pomalečku se posadím zpátky. Vezmu si míč, dám si ho za záda, na bedra, pokočená kolena, chodidla, mírně od sebe, na šířku kolen, na šířku boků. Paže před sebe, nahoru, držím rovná záda, zatažené bříško, zatažená žebra, hlídám si ramena dole a budu se mírně pokládat, kam mi to bříško pevný dovolí, dolů a zase zpátky nahoru. Pojďte ještě párkrát. S nádechem jdu dolů, s výdechem nahoru. Když jdu dolů, mám zatlačený bříško. Ten míč mě tam vlastně podrží, trošku mě zachraňuje i to, že držím ty spodní záda. A umožňuje mi jít možná trošičku dál. A víc to bříško posílit. Stačí, pojďte si hajnout na záda, lehnout na záda, pardon, mám vedle miminko a říkám hajat. Míč dám mezi stehna, někam doprostřed. Lehněte si na záda, paže volně podél těla. A budeme stlačovat míč k sobě. Ukážu vám to. Jste to dobře viděli? Z úhlu. Kolena na šířku boků, chodidla taky pohodlně od sebe. Jde si je trošičku dál. Hlava je položená pohodlně v podložce, paže taky. Ani paže, ani horní část těla tohle pohybu nebude vidět. Budeme jenom stlačovat stehny, míč k sobě. A stahujte ho co nejvíc, co mě to jde. Jakmile stáhnu stehny k sobě míč, vtahuju dovnitř i bříško. Vtahuju dovnitř i žebra. S výdechem povolí.
Pojďte ještě aspoň 5krát. Vtáhnu zadeček dovnitř. Stáhnu zadeček, stáhnu břicho, stáhnu žebra. A povolím. Stáhnu. A s výdechem povolím. Ještě naposledy. A povolím. Kolena míří nahoru, víc si vezmu do paží. Přizvednu se záda, ťuknu si do kolen, která mi svírají pravý úhel. A lehnu se zpátky. Neprohýbám se v zádech. Ťuknu do kolen a pomalečku postupně se položím až na lopatky. Ťuknu si do kolen a pomalu se položím zpátky. Ještě pojďte 2krát. Ťuknu si do kolen a zpátky. Ťuknu si do kolen, držíme to bříško, zatlačuju ho dovnitř, nemám ho vypoulený ven, tlačím ho dovnitř. Položím se, natáhnu si paže nad sebe, pokrčený kolena. Míč položte na stranu a vytáhněte se za pažemi. Na jednu stranu, na druhou stranu. Tak trošku jako kočka, kdyby se natahovala a protahovala se. Výborně. Co ty koťátko moje? Tak. Natáhněte si nohy od sebe, položte je volně do podložky, paže vedle sebe, úplně rozvolněte vedle sebe do podložky, dlaně se dívají do stropu, povolené prsty, úplně jako když se rozhodíte jako panák, úplně celý povolený, uvolněný. Zůstaňte si tady v té finální odpočinkové šavásáně, jak dlouho budete potřebovat. Pokud by někoho bolely záda, leže, dá si pod kolena, pod kolení, podložku nějakou, ať už jsou to 2 míče, 2 bločky, nebo je to deka, nebo bolster, nebo si může prostě mírně počít ty nohy, úplně v pořádku. Odpočívejte. Na konci, jak vám to bude příjemné, se přes levý bok zvedněte do sedu, ještě krátce vydržte, ať se vám nezamotá hlava ke konci cvičení. Já vám moc děkuju, že jste se koukali na tohleto video. Dejte mi vědět, jestli se vám líbilo, buď zprávou na WhatsAppu, a nebo prostě příště na cvičení. Moc se na vás budu těšit. Ahoj!